Druhá světová válka je skoro u konce. S každým ostrovem blíže Japonsku narůstal počet obětí. Japonsko ovšem nehodlá kapitulovat. Nemějte z nich strach, vítězství je naše. Američané se rozhodli použít jaderné bomby. Hirošima byla vybraným cílem. Příběh mužů, někdo to monstrum musí zabít, kteří ve svých bombardérech nesli smrtící zkázu. Jsem přesvědčen, že jsme zachránili více japonských životů, než kolik jsme vzali. Muži, kteří přinesli úsvit. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.